Vítejte zpět doma, pánové, tohle je další epizoda ze hry Payday 2, ve kterém si stále říkáte, proč tak hrajeme vánoční heisty, když nejsou ty posraný Vánoce. Je to něco jako když prostě jdete na Minecraftový festival, ale nejste přední Minecraftový let's player. Ale odpověď je velice jednoduchá, jelikož na Vánoce budu pravděpodobně moc slínej, v depresi a pravděpodobně už i mrtvej na to, abych natočil další epizodu a nějaký ten nový heist, který vydají, takže teďka se nějak tak sfoukneme Vlada a půjdeme na to. Dneska se na to tady samozřejmě s vánočním kooperačním hrdinou a to je Flash. Zdravím všechny. A nyní jsem si konečně vzal už tu Santovou masku, Flashy, to si přeješ k Vánocům. Počkej, tady nemáme Santu, co do píči, já jsem ale faker, kurva. Dáme, pánové, Vladovi White Xmas, kde znovu musíme zachránit jeho bratrance, pokud se nemýlím, protože on měl jednoduchý úkol, Flashy, víš jaký? On zase hrál se na Santu a v letadle vezl pořádný balík kokeše v dárečcích a ty se teďka rozpadly po celém lese a my to musíme sezbírat stejně jako s jeho tlustou prdelí. Jak to hodnotíš zatím? Že je to fakt píča. Už zase zachraněme jeho. Alespoň nemusíme hlídat tam ty posraný elfy, jako v tom workshopu. OK, mohl bys dát ready? Mohl. Ty vole, že ty tam žereš ty vole cukrový, ty tam ládveš cukrovým a žereš tam ty vole mlíko se sušením. Oh! Tak jo, teď to bude vyloženě něco jako ty forest heisty, nebo teda ten jeden forest heist, ale no, vypadá to podobně jako ten bomb heist zatím. Ale mám tady, ty vole, už je zima docela, co? Zaplnil jsem si svůj kabátek. Jaký to období, když zase začíná ta rýmička. Kurva rád, ale úplně zapomněl jsem představit svůj arzenál, co máš. Já mám tady tu skillou zbraň, která je automatická. A zároveň i normálně poloautomatika, je úplně luxusní záležitost na P90, která má úplně stejný skin a dělá to skill kombinaci. Co máš, ty máš AKčko zlatý? No já jsem se právě vrátil k tomu zlatýmu AKčku, kam trošku nostalgie, tak to. Ale potom mám zase normální lokomotivu. Ty vaďka, bys se zapnul ten soundtrack, já si jo, říkám, no, že je docela sračkovej. Ok, musím ho rychle zít, vypadá to, že ten to přežil, ty jo. Ale jo, dárečky, rychle. Ser na něj, hlavně ber dárečky, to je podstatný. A mám tam bulldozer, ty jo, koukám, super. Tak, jdeme trochu, ne? Ty se večer dělal, kámo, že musíš tak blejt. Já teď, kurva, on je úplně v prdeli. O, oh, pure cocaine, cože, čistý kokain, to si děláš prdel, ty vole, tak to ani nešňupej, to ti zabije, kurva. Nějaký zkušenosti? Zkušenosti? Já, ale jsem ve posmrtném životě. V minulém životě jsem byl dealer, you know. Tak jo, pohni, jedeme pořádný silencer skilly, který jsou nová meta. Tyve, ale fakt jako, musím uznat, že zatím od těch vánočních heistů jsou nejlepší soundtracky. No teďka nevím, jestli je zrovna nejlepší, ale je to soundtrack, hej, počítá se to. Ale musíme no, eskortovat, vem ty batoj, Flashiku, nejlezeš, co děláš, potřebujeme ty, jo, ty batušky. Tak, vidíš, batušky. Takhle vezmeš z toho letadla a jdeme, ty vole, ty ustáváš, rekta, co děláš, pojď sem. No to je fakt, no seber ten batoh. Já nevím, proč dostávám hroznou bídu. No eskortuj ho, zařvi na něj, střel ho, ne počkej, já mám lopatku jeho, já mu dám takhle přes hlavu. Když tomu sice moc nepomůže, ale to nevadí. Kurá se netrfím ani jednou z tady to luxusní zbraní. Je to zbraně luxusní v každý hře. Hej, dal se tady někam. No byl tam vlastně nemo, what? Proč takhle stojí, on prostě nejde bez nás. Tak, dali jsme sem vůbec žádný nějaký jako ty asety jako emo bagy a doktor. To tady ani nešli. Právě. Myslím. Ten sračka. Tak, sem hoď k tomu stromečku nebo kamkoliv ten snížek. A teďka musíme nahodit flare na to, aby jsme vlastně mohli eskortovat. Což vlastně se postaráme o něj. Ale my se v mezičase, když budeme čekat na tu helikoptéru a i potom co osvobodíme, tak se postaráme i o bonusový loot, což bude ten kokain. Takže musíme hledat kokeš, musím hledat všechno, co najdeme v těch dárcích. Já to budu házet nahoře a ty hlídej ten hlídej toto. Ten sklad tam. Jo. Teda pokud neostaneš prdel. Oh, nějaké zlaté řetízky, super. Zde se to hrajeme jenom ve dvou, takže to bude intenzivní fight a musíme si pomáhat. No, tak v pohodě, ne. Aspoň větší feel, minule jsme dostali rekta, jak se Flash odpoje. Jestli se odpojíš, já zase chcípnu, vole. Tak nechcípej, vole, dici. Profesionální PvPčka. Jo, sorry, vlastně, úplně zapomněl, jak moc profesionální. Hej, co? V tejtom dárečku je medic bag, ty vole, to je docela dobrý.
Medic bag? Jo. Oh shit, někdo nám bere dárečky. Taser! Vole, měl bych si dát asi taser proof jako skill. Prdela, teďka to... Mělo by tady být míň jakože těch jednotek díky... Ty, jak tě mohli sundat, jako mi řej světli? No nevím. Ale mohl by se mě jít zvednout. Dobře, už ti zvedám. Nemělo by to být tolik jednotek, protože nejsme čtyři. Počkej, já ti tady hodím malej medic back. Tak, dobrý. Hele, už je tady dokonce ten chopper, ty vole, no tak asi půjde. Ty vole! Kamo! Co děláš? No nevím. Proč bang, bacha, dobrý. Aha. Tak jo, ale musím ho zvednout. Prej dobrý a mě to vole, mě zbělý obrazovka. Tak jo, pojď, někde tady je helikoptéra, nevím kde. Hey, tamhle, kamo, děláš si prdel. Jakým tlačítku se mění z primárního equipmentu na sekundární? X-kem, vole, jestli to máš. To nefunguje, kurva. Tak jsi nevzal sekundární. Jsi nevzal tu emo. Hele, teďka pojď ser na to. Nějak tady nech ty dárečky, já tě neseberu a musím eskortovat toho sam. On se bude chlastat, že jo? To jsou ty prasy. No ale v tom případě nemám emo bag. No to je problém docela. Musíš sbírat emo z nich, no. Musíš prostě víc našetřit municí a... Sbírat munici z nich. Tak já taky mám docela, já mám takovou zbraň, která to rychle konzumuje, ale nezíská to tak rychle zpátky. Ty vole, tomu vůbec nedává penetraci tomu štítu na sersi. A jdeme, flashy! VTF? Pojď mi tady pomoct, jo, eskortem tady toho santy falešnýho. Mýšťucha skurvenýho, který jsme zbyli už v obchodňáku. Když se mě tady to AI má vlastně docela nesmrtelný, takže v pohodě. Dělej, no, díky bohu. No, koukám, že ne, protože se tady povalí, vole. Kvůli tomu, že má moc velkou vopici, kokot blbej. Tyhle ne, oni nám kradou ty bugly tam. Hele jo, eskortuj ho dál, já se postarám o batohy. A zdar skurvy si mi. Eskortuj ho, jo jasný. Ty tam dostáváš taste, ty vole. Takovej rape. Já jenom odejdu a už ty tam dostáváš. Musíš si regenerovat tu armor. Protože já nemám, ale to si děláš prdel. Co ti tam dělají? Večkej. Taser tady, ty vole, na to. Na spadlém stromě. Vedej se, kurva! Vedej se. Franši, medic back tady! Musíš se víc krejt. Já vůbec nemám ty náboje a mě to deprimuje. Tak, lokomotiva sbírá rychle náboje, to je dobrý. Oh shit, sniper, bacha. Tak co, už vylezeš, výborně. No už mu deploynuje ten žebřík, on se ještě musí vylíst, to bude trvat taky hodinu. Hele, dáreček. A jsou tam peníze. Ty vole, jak jsi odjel na tom ziplinu, what the fuck. Musím tady hlídat ty bugly, ne? Jo, hele, běž to tam hlídat, což sice není zrovna moc dobrý, protože jak budem od sebe rozdělený a potom mě chytne nějaký cloaker tady v lesích, tak to bude docela dost unpleasant. Ale ježiši, ještě neříkej, že by se to nelíbilo. Je zmrt, ale... Jo, a oni tady konstantně padají furt nějaký nový dárečky, který potom budou i označený. Ale jsou tady i jakože pernament. To prdele. Prdele. Sniper. Na tom lanu a já prostě tady yes. Enormně zabijím, furt neskutečně. Tak tohle jde hlavně. Harry, já jsem chill. Dobrý, já jsem... Ty vole, ne, zase nám kradou prezenty. No, sniper, nazdar. Chopper's on the way, ok, dobře, tak... Chopper is on the way. Výborná práce. Tak hledej loot. Dobře. Počkej, někde by tady byl ještě nějaký so další. Ty vole, máme... snažím se hledat nějaký pořádný snížek a nemůžu nic najít. Ty dárečky se hledají těžce. Prděl. Co se děje? Kde je ten bagl? No oni je kradou. Oni je kurva kradou. Kámo, můžeš mi vysvětlit, co tady v tom roštítě? Ne, neříkej mi, že ten kokot... Tam už se nedostanem? Ne. Co si děláš, prdel? Jo, teď to mám. Co sebral? A je tady package a jak jsi to sebral, kurva? Já jsem tam ještě mohl z nějakého důvodu. WTF. Prostě standa má hranice. Hele. Dobrý, další dáreček spadl ze stromu, úžasný. Tak když tak to můžeš házet sem nebo kamkoliv, protože jakmile sem přiletí ten chopper, tak máme omezený čas na to, aby jsme tam naházeli a sami ještě escapeli, takže asi dali k tomu. Dobrý den, policie. Počkej, a kdeže je to teda? Kde tak může být? No může to být dole, může to být přímo hnedka vedle nás, kdekoliv. Takže prostě kurva všude. Přesně tak.
že to je na randoma, ale z těch označených by měl být určitě asi jenom vždycky ten kokain, což je dobrý. Takže jako ty ostatní joby tady jste můžete nafarmit nějaký, vlastně kolik chcete XP. Ty vole. Nějaké. Je to tady, rychle ber všechny bagle, tam naházíme co nejvíc. Pojď, tady to je dobrá lokace, jak zmrt. Jo, sbírej to. Nech si nabít vestu nebo něco takovýho, ať tě nezabiju. Zrovna tady tu heavy vestu nebylo zrovna. Hej, tak nejlepší. Mi to házej. Já budu ti to házet. Oho, čistý kokeš, to budou stvé, ty vatves. Je to není ani nějak vánoční mapa, že by tady byl snížek, ale jakože sněží. Problém je, že nevíme co. Dobrý, nějak tak ty poslední asi máme. Bej se ještě chtít bejt, asi jo, vej. Jasně, musíme se ještě zdržet, aby jsme měli vůbec nějaký payout. Tak, už nemáme nic, škoda. Teď bych to měl prohledat, abych když tak něco našel ještě, bohužel ještě nemůžeme odejít prostě. Find it, no tak to je super. Tady někde sniper, nesundal ho? Nesundal samozřejmě, musíme ho sundat, je moc nebezpečný. Mamo. Výborně. Koukal na mě a já jsem měl rychlejší broky. Tak jo, hele, možná tak za 3 minuty by měla doletět nová, pokud tam dáš tu fléru. A my musíme se ubránit a nazbírat co nejvíc snížku, co můžem. Ne, myslíš, že mi to může zabít? Co? Ne, to ta vrtul mě nemůže zabít, kámo. To jsem rád, jo. To jsem rád. To bez není realistický. 0 z 10 IGN. But don't worry, no já se jakože nestrachuju. To si děláš prdel ze mě. Co tě sundalo? Já vůbec nevím, no to ti mám kurva věřit. Tak tady do workshopu si hodím nějaký. Skurvený sniper mě zabil a mohl bys mě zvednout. To bude těžký, hele. Já jsem sem prostě šel. Do prdele, buldozer. Ty vole, on je přímo na tom. Na tom spadlým stromě. Prosím, sniper, ať mě netargetuje. Sundej toho snipera! To mě posed. Package, vole, medic bag. Schovej se kamkoliv. Ty vole, schovej se! Ne, běž přes celou mapu. Člověk, když ho zvednu a jsme úplný prdeli, tak většinou jakože si řekne, čas se schovat a flash proběhne celou mapu. Za něčím. Čímkoliv, co to je. Já už byl šedý, kámo. To je dobře. Tak jsi měl deploynout medic bag, jako já nevím. Ty vole, flashy. Kde zase seš? Tamhle. To snad není pravda. Jak ses tam dostal? Já prostě... Můžeš přestat dělat píčoviny a trošku se víc skrejt? Tady to je docela esenciální děl, jakož tady to je otevřená mapa, sežerte si vole flashbang, zatímco já zvednu tady to tlusťucha. Já vůbec nevím, jak se tady ta hra hraje, víš. Tak, dobrý, tamhle jeden můj kokeš. Kouk jak spadnu dolů, ne. Typně. Snaj buldozer, tak jo. Teďka ale se drž vole, hezky se mnou. Ale nemůžu krejt, chápeš to? No dobře, tak prostě pojď se mnou, musíme koupovat. Tak jo. To beru, to je v pohodě. Tady musíme sebrat ten package, ten jsem ukradl, výborně. Dává si pozor na červený laser, protože to jsou snipři samozřejmě. A v ním dáme další package. Děti, okay. To si zapamatujte, červený lasery jsou špatný. No to jsou, hlavně že ho mám na zbrani. No. Tak, zabijeme medika, ale pojď tady necháme ten package, nebo já můžu když tak dojít pro tady ty bonusový. Tady seberu ty bonusový, jeden tady označený, ještě jeden bonusový, který tady normálně najít na té mapě. A jeden trochu, ty vole, produkce snížku, hej. A jako je to docela chronologický, než jsme dělali pomocí těch elfů nějaký ten kokeš, ty vole. Teďka ho tady se snažíme distribuovat. No. Dostali jsme se dál. Zdáváme se dál prostě, ty. My se připravujeme na Vánoce, ne že tady to jsou vánoční hajsty, my se připravujeme. Vždycky je podstatný mít dárečky předem. To ví každý. A Flashy, měj se! Ty vole, taková armáda, kde k tobě. The fuck man. Děláš? Flare už bych měl asi hodit, což? Tak. Signální flare by tam měla být, takže už by měl přiletět diko... Flashy, ty nemáš vestu, víš o tom? On zase spadne. On spadl i na ziplinu, ty má, to je docela co říct. Ale v pohodě, dostal jsem se k tobě. To je docela pěkný, ale bacha, abyste byl černobílej už. Už tak si dovnitř deployním medic bag. Ale nebuď rasistický.
Tak, proč si sakra deploynul ten medic bag zrovna tamhle za ty klády, ty vole? Kdyby se deploynul pod sebe, tak to pochopím, ale ty běžíš až za klády a tam si to deployneš. Běžíš až za klády. No jasně. Všechny ty package koukám, že jsou teďka docela dole. Takže, jak my to uděláme? Chlapečku. I don't know. Tak já bych to viděl, že tam půjdeme. Je tam zipline, který vede až tam, ale cítím snipera. Cítím snipera. Cítím kokain. To taky. Mám z toho super reflexy. Buldozer. Nevím teďka, kolik říkal, že za jak dlouho tam bude, ale ber, co můžeš. Kde se seš? Pojď mi tady pomoct. Ticho buď. Jako to, že jsme to dali jenom pro dva, to znamená, že máme trošku jít skoupovat společně. O, oh, buldozer, no o tom tady mluvím, kurva. Vem tam ten, co máš jakoby od tebe napravo. Prej, budeme spolu koupovat a potom ten kokot vyleze na prostě. O, oh, čupr je zrovna tady, ty vole, to je docela fortune. Tak, to je pěkně hop. Na hovno. No to je docela na hovno, takže, o, oh, ty já mám kradou, ale snížek tam nahoře zase, na druhou stranu. Takže použij zipline a jeď tam, to nic není. Tak, sežerte tohle visku. O, oh, další package zrovna hnedka vedle, ty vole. To nám hraje do karet. Aha. Já to no fakt, ale, vole, flashy. Já musím obejít celou texturu. Tak seš čurák. Děláš si prdel, měl jsi na to šanci, já se tady snažím už něco dělat aspoň. Tak jo, tak já tady teda aspoň hodím další kokain. No ale, no to bys mohl. Jelikož ty jo, přes ten zipline to bude nejrychlejší. Kdyby tady byly i zipliny na bugy, to by bylo super. A jak to docela bolest prdeli, pokud ta helikoptera není přímo u nás. Ty vole, máš tam bejt a házet ty bugly do toho. Sakra, a to nefunguje. Ježišmarja, za chvíli si budu připadat jako Gordon Ramsay v kuchyni, kurva. There's nothing coming together here. Prostě a jednoduše, co to kurva? On je už ready na to, aby dal pull out prostě. Tady ten bot nám dokonce nese ten bugl, aby nám to udělal jednoduchý, ty on nám to donesl. Kurva. To víš, kamarád policajt. No jeď, nebo skrej se tady zatím, whatever. No, zatím. Taky ti nejde mluvit, co? Na to nahoru. To protože já jsem kurva, tak tady to je o dost víc intenzivně, jak už jsme jenom dva. Ale kdybychom oba dva nějak tak dobře pracovali, to by fungovalo. Jenomže flash, ty vole, se tady udivuje, jak funguje tady ta hra po letech hraní a no neví, jak správně exportovat snížek, neví, jak se připravit správně na to, na Vánoce. Tak, tady hodíme jeden bugle, tamhle vidím další bugle. On je tak jasně kapitán. Oh shit. Zapal další flare. Čím víc flare, tím jakože víc odděleně může mázet ty bugle, což je super. Krej se, nemáš vestu. Kokainu. Víc flair, víc kokainu, lepší Vánoce, víc cukroví. Víc flair, tím víc kokainu. That's přesně nice. Tak. Perfekt. Tak, dobře, jasně, chápu. Hlavně si nevyžer všechny ty medic bagy, protože ty máš použil, když jsi černobílej. No já byl černobílej. Jo, dobrý, že se ani nedivím. Tak, tebe si vezmu uprostřed tady střelby. Tak jo, hele. Tak, postaráme se o tady ty bugly různě, ale, o, dokonce i buldozer, to ti tam nechám klidně. Ale aha. Já si musím hlavně teďka postarat o kapitána Winterse. Winterse, to se teďka hodí to příjmení, kurva. Jelikož já se musím postarat o to, aby on tady nezmařil naše plány a nebyl tady nekonečný asasin. Ty vole, tady tam zbraně OP. Jako M1 Garant je tady v té hře docela dost kurevský OP, ale tady to taky, koukám zrovna na overkill. Ty pičo, 4 headshoty. Za sebou. Tak, Captain Winter se kurva down. tohle by vůbec nebylo těžký. O, další medic bag, tyjo, uprostřed toho dárečku, což je super. Hej, co si děláš srandu, to ty jsi špatnej Santa, oni ti kradou dárečky. Au. To snad není pravda. Já se tady snažím udělat dětem radost. A co ty vole, co se stane, nějaký fízlové sem přijdou, snaží se mě zatknout a krást mi tady dárečky pro děti. Dobrý, tak, flare máme. Může mě někdo vysvětlit, kam zmizel ten bugle zrovna v ten moment? No já jsem ho sebral, hodil zpátky dovnitř, hodil taky dovnitř. WTF, taková rychle. Prdel, dva snipři zároveň, to není dobrý, jsou už dole. Ne, medic bag, I need a medic bag, další sniper, chytni, výborně. Ty vole, flashy, víš, kde je helikoptera, super.
Mám ještě ten druhý bug, koncepci. Ty vole, jaký problém s orientací fakt nemám. Co ty víš, hele? Když tě zvednu a ty odběhneš půl kiláku, jenom aby ses tam oživil trošku. Tak jo. To si... Co mám teďka dělat, se byl dárečky nebo tě zachránit? Na seru na tebe. Ne, počkej, okay. Už tam jdu. No ale já, kurva drát, já nemůžu tolik sprintovat v tady tý vestě, já nemůžu sprintovat. Vedete tam zipline! No já nechci přes zipline, protože tak tě sundaj všichni úplně okolí. Víš, protože musíš počkat, hezky čekat si, až ta vesta bude nabitá, protože jinak dostaneš těžký beating. Kdyby si dal aspoň muscle build, který ti přidá životy, jak neřeknu, ale takhle je to jinak docela useless. Prdele, za chvíli bude odcházet, to jsme tam toho moc nedali. Jo, vem ten dáreček! Nebo ne, víš co, zůstaň tam, já se o to postarám. Pojď! Seber ten dáreček, doufám, že to bude pořádná porce a že mi to bude vůbec stát. Yes, je tam aspoň něco. Díky bohu. Ne, opovaž se. Ty zmrde! To je hajzl! To je jak, vole, můj autobusák, nebo autobusák, na který mám štěstí, že mě vidějí, ale už odjížděj. To snad není pravda. Ale dobrá zpráva je, že... Co, chcem tady bavit o dobrých zprávách a co on udělal, on spadne zase na prdel. Jenže, ale já... Flash, ty vole, Flash... Chodím, kámo, já tady jenom chodím a zabijí mě... Flash versus náledí. Děláš si... Já stojím na bulldozerovi a tazuje mě taser. Spíš Flash versus sniper, no. Jo prdele, já tady bulldozer, ten mi dá docela velký damage, pokud nepohneš, vole. Zalez dovnitř, tam jsi jedině krytej v tuhle situaci. Tak, kde mám dárečky, ale sakra, kde jsou? No kde jsou? Ale já fakt bez těch svých nábojů udělám úplný hovno. Musí sbírat náboje, z nich to, dva bulldozerové, ale to není dobrý. To. Dobrý. Už je to dobrý. Kurva! No, package, ne, super. Když bychom mohli asi hodit tu fléru rovnou. Aha, do prdele. Cloaker vánoční, toho jsem neviděl dlouho teda. Ahoj. Flashbang. Tak jo, ty oni ti dávaj, oni ti dokážou rektit, a i když máš tyho tady cover. Ty prostě, to si ze mě děláš prdel. Víš, jak moc tě nesnáším, Flashy? Víš, jak moc kurevsky tě nesnáším? Ne, taky tě mám rád. Ty jsi uprost vevnitř skladu! Jsi vevnitř skladu, kde se můžeš skrýt kdekoliv a jsi necháš to zabít! Pod stromečkem! Což ten nejhorší dárek, vole! Když by se rval pod stromeček. Až bude říkat, že odchází, tak odejdem. Což nevím, nebude říkat. Ale za chvíli, asi. A do prdele, už jdu, kurva. Dobrý. To si jak? Zvedni mě rychle! To se za nikdy nedostaneme. Jdeme. Pojď, padáme. No okej. Konečně. To mě poser. Bylo zase intenzivní. Protože jsme byli jenom dva. No. Tady jsme asi potřebovali trošku víc, jakože extra ruce na to, aby jsme tady pomohli všechny ten kokeš tam donést. A kdyby to jako... Oh nice, safe. Jako kdyby jsme... Kdyby se nám podařilo mít, tam jde hlavně o to mít ten chopper potom jakoby blízko u toho skladu, jinak to vůbec nejde. Vůbec, i kamkoliv jinam, tam jsou snipři, tam je všechno, to se nedá. I bez kapitána Winters, takže když to je blízko toho skladu, tak to je asi ten nejlepší spot, na který všichni čekají. Ale tak v tom případě tady... tam přistál asi jenom jednou. V tom případě tady to může být jako Kukov, což může být klidně heist na 30 minut, jinak byste čekali, aby to přistalo správně. Neměli šanci aspoň odejít. Ale all in all se mi ten heist líbí, takže rozhodně perfektní heist, který jsem hrával vždycky dost často, ale tak to jsme měli extra lidi a extra ruce. Teďka jsme to akorát posrali. Takže jo, uvidíme se příště, konečně dokončíme všechny Vladovy heisty i s těma vánočníma a může se vrhnout na nový kontakt a na úplně nové stylizované heisty. Uvidíme se příště u téhle extrémně loud série a do té doby se mějte a nazdar. Nazdar.